Dáme pěkně. Klidu. Já to čapem si, pojďte. Pěkně, super tento, to je ono, pěkně to tady vzal. Ani to je studen. První lekce jenom.
Nevadí. Ale posleďte, nechce to bylo. Tam dneska napravo. Nic, nevadí. Musíš počkat do poslední chvíle. Co bys měl, Tomáš?
Dobře, kluci. Pojďme. Ale děci, nehárejte se mě tady, p***a. Stačí minule s plenovkou, jak to dopadlo. Jdeme, hoši.
Jdeme, vole! Jdeme, ono!